Thank you.
Prahy se stává Němečková Daniela.
medaile, kytičku a věcný dar předává paní Hana Sitňanská. Vzácná návštěva u nás na motorletu, je to absolutní mistryně světa moderní gymnastice. A na třetím místě se umístila Lorenzová Natálie, to je zpráva. A ceny předává paní Ivana Antoniu, místopředsedkyně oblastní komise moderní gymnastiky. Mixová.